Nového videa a je to opět z CraftTube, je to další díl z CraftTube a dneska je to speciální díl, budeme zabíjet vidra. Tak, a už si ho spavneme ne v nedru, jak jsme to udělali, vlastně v nedru. Ale nad bedrockem. A jak máme celkem dobrou výbavu všichni, já mám šarku strojku, efi dvojku, tak a jak půjde s náma ale dvou? Hlavně Lulu, půjde s náma? Ano. Tady Marvex. Ty tak kdyby si žádal orku. Vezmeš si mě. A pak s náma ještě půjde Terka. YouTuberka. Jope. A naše... A samozřejmě sexy Marvik, že jo? Samozřejmě sexy Marvik, to už jsem ale říkal. Máme teda i bílou vodu. A jabko a tady. Já nemám. No to už je tvůj problém. Já jsem si mohl vzít ještě jabko. Tak, nic se neberte, jdeme. Tak jdem do nedru teda. Doufám, že to nejsou rozsraní pigmeny. Jdem do pigmen farmy a půjdem tam nahoru tudy. Všechno potřebné a můžeme... Ale to je jenom 200 bloků od toho. Tak Marve, uveď ho. No to zůvodlo, já se ještě dám poušný, počkej. Tak. Noč Apple. Nevím, co děláš na podzim. Nejde, co se děláš. A já mám noč Apple. Oh, já ne. Dej ho tam. A jsme mrtví. Lul. Pane se drží tady spolu. A přece byl ty dva. Já jsem si vyhodil Sandil, kurva! Já mám ještě dva. Já jsem říkal, že jsme mrtví. Lukem. Já nemám luk. Jdem na vytrát, jsi nevzmíš. Dostává. No dostává, ale já taky. Bože, já si utěčím. Já jenže se držím dál, ale já pak dej ty urvy. Pohodě. Tak to kamery už dál, tím to dáme. On mě ubral jenom půl srdíčka zatím. Mám rezu. Au. Horší bude, až mě doprším noč. No ještě mě, ty vole. To nehytl. Ty jo, hytl z mě. Ahoj, ty vole. Dobrý, jaká o? Jo. Recipo. Máte to? Já vidím plný hovno. Kdo, jo, já ho mám. Nether Star. Oh. Tenhle díl byl moc rychlý, ale my jsme ani ho zabili. Oh. Pokud se vám toto video líbilo.
Je hodně špatný, když mě ten Vítr neubral ani půl srdíčka. No se vama. Dejte like. Když se na té loučíme. A nezabíjejte, já mám malou hápek. A čau.